Dáš, ne, to černý. To máš napsaný. Zlubochary. Tak jde. A co je tady? To je není nic. Máš výhybky. Zamávej. Počkej. Poběž. Pojď. Ještě kousek. Tak pojď. Tak dobrý den. To je jako... Ne, to je zamčený, tak musíme na jiný. Sakra. Ale některý z nich jsou odemčený. Třeba tady ten. Víš, že to půjde? Zkus to. Mám už. Kolej očivý. A tam asi nepůjde, ale... Tak zpátky. Tady už by to šlo, krytý na... To je... Pojď to, počkej, musíme to prolíst z druhé strany, třeba to bude otevřít. Počkej. Já, promiň. Ou. Tam je vlak, zastav. Jo, dobrý, on stojí, dobrý. Víš? Ten sem nejde, pojď. Jo, tak sem se taky nedostaneme. Sakra! Sala se nedostaneme. Tak ten zelený ještě zkus. Jo, ten nejde. Rychle, to je odvěřený. Vylezeš? Pojď. Zhoupni se. A zhoupni se na tu nohu. Dobrý, super. Jo. Říkáš, že to nejde otevřít, ta bedna. Moment. Škoda. Je to zavřeno. Sedačka. To je, a je to rozbitý. V tom dubnu to bylo lepší. A tady je takový příjemně, ne? Tak akorát na mě. Pojď, otevřem to. Ne, to se nedá otevřít, škoda. To už je ale poslední vagon, podle mě. To je ta noha od toho, od té žáby. Výhled je to nádherný v zubrnicích. Prý. Tak jedeme, tut. Můžeš, počkej, já se tam natáhnu. Nepůjde, škoda. Hele, tady to by jako šlo otevřít. To bylo tak jednoduchý, jenom takhle. Ještě tady vlastně. Tady vlastně. No tady. Musíš z druhé strany. Ne, počkej, vyjde sem. Dostroj vedl. Lezem. Tady jak rostou ty. Jak leze. No polez. Padni, tak nasedáme. Dáme do toho zeleného. Tam se můžeš jít i kouknout. Tak a prej. Jedem. Nejedeme. Baby, fotím se. Ahoj. A prej, jedeme. Jedeme. Tak čau, tati. Ještě druhý musíme zavřít. Jo. Tak.
povolit brzdu. To hraješ kdy. Ahoj. Co? Tati, co jsi říkal? Ne, z druhé strany je tati. Mami, já si sundám tu mikinu. Tady máme kozičky, ahoj, pozdravte do záběru. Zatím budeme dávat po dvou, protože... Budeme se střídat, jo? Jo. A ne, že se budete trkat. Koukej na to, že rádi, jako co mají. No, a já mám taky 10 tikačku a mají tam jenom takhle málo. Ježíš, proč dáváš čumák do toho nejmenšího? Koukej, oni mají i tamhle na zemi. Já už mi to zase padá. Jo. Koza! Koza! Au! Fuj, to je hnusný. Je to hnusný, Honzo. Hej, netýkej se. Hej, ale vy jste ale úplně... Jo, tady ta slinta. Lidi, koukejte. Ta černá mi poslintala úplně ruku. Koukejte na moji ruku. Fuuué! Fuj. Čumka lidi. No a teď ty mě počkej, natáče. Počkej, já jsem do trávu. Roze, Roze. Tak na. Musíš pojmenovat Roze. Roze a... Ten autobus mě štá. Tak pojďte, hele. Nezdár! Fuj. Tak Aďa už točí. Hej, nechte se. Oni tady dělají souboje o to. Máš opatrně. Hej, netrkejte se, hej. Stačí. Obě dvě dostanete. Už ti to trošku padá. Už to padá. No, tak šup, dej si. Ne. Už to padá. Na, tady máš ty. Ze země. Myslíš, že jim chutná i ze země? Asi jo. Tahle je dobrá, ta naslenka. Ale ty jo, ty. Hej, nežer to, hej, ona to žere. Já vím. Musíš jí dát, vidíš, ona se tady s tebe prožere. Dej ještě jeden já aspoň. Já nechci dát, ty vole. Fuj. Ona z toho žere. Počkej, když ona žere to. Ona to chce překousat a jde tě potrkat za to, že prej slinta. Že jsi řekla, že prej slinta. No koze. Kozele. Pivo. Kozele, pivo. Jo, on se jmenuje Pivo a ona je Rozička. Nazdár. Au. Nazdár. Nevadí ti, když ti takhle strká mobil do voka. A co ty? No ty moc nekoukej. Au. Koukejte, jak to žere. Am, nam, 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 nam. No ne. Mě oprskal. Fuj, ona tam má bláto. Neprskej, kam. Ona měla bláto. Nepněj. Má tebe prská, to je jaká lama, nebo co? Co to je za lama? Co mám pozbírat? Koza. Ej, Rozo. Tady. No pojď. Pojď sem tady. Au, ona mě kousla. Taky se mi to dá úplně špatně. Co ty, nazdár. Blablabla. Už nemám. Nemáme výherních 20 korun pro vás. Bra. A tady jde z těch hovínek. Na fuj! Aďo, ty jsi šáhla teď do. No jo. No a tak jdem. Jo, tak to je dobře. Ale tramvaj jede. Tramvaj. Jde tady to. Ano, tak až to dojede, tak půjdeme, jo? Půjdeme se ještě projít někam. Ne. No to jo. Ne. Tady nebudem celou dobu. A já chci taky něco vidět.
Mistroskotaná loď. Už jsem minulý. Jo, já to slyšel. No, Aďa má pravdu, že je dusno. Každopádně my jdeme zase po kolejích. Doufám, my věrný fanoušci už ví, ty jdeš teď po tady straně. Ano, on troubí, protože furt nějaký auta mu tam vyjíždí a úplně se nevytočí. Každopádně my se pokusíme co nejméně spadnout, že jo, Aďo? Jo. Takže jdeme zase po kolejích, tenhle denní vlog jste už viděli. A vlastně naposled 4 měsíce zpátky, takže věrný fanoušci ví, že už jsme tady to točili. Jak nekoukám pod nohy, tak to je složitý. Drž. Dobrý. Takže věrní fanoušci ví, že tady to už jsme jednou točili, že jo, Aďo? No a každopádně my už teda jedeme teda z týdenní dovolený. Tohle teda poslední 7. den. A tady bude basketbalový tábor. Těší se Aďo celkem? Aďa moc se netěší, protože minule tam dostala míčem prostě po těle. A já už jsem poprvé taky spadnul. Každopádně uvidíme, jak dlouho půjdem. Že, Aďo? Jo, ale víte, co je nejblbčí? Nejblbější? Já vlastně tam, kde se to bude promítat ten basketbalový tábor. Jak to tak mám projít? Tak tam, tam jsem já právě že ve škole. Takže příště už tam nebudu. Protože mě bude 15 a Aďa se tam samotný nechce. No a navíc... Musel bych být jedině trenér nějaký. Zbytečný být jako, že tu školu vlastně vidím ještě o prázdnin. Ještě o prázdnin. Stačí, že ji vidím jenom ve školní rok. No, ale jenom 5 dní, Aďo. Jo, a to jsem... Každopádně zítra jdem do Aqua Palace. Nevím, jestli něco uvidíte. Možná něco jo, ne? Mamoušek nás bude zas natáčet. Já tady musím projít, protože ostruži nemám, fakt nejdu. Takže teď odjeli autobus, jak jste viděli. A no, to je tak všechno, co bychom k tomu dennímu vlogu řekli. Dneska jsme krmili ty. Ještě kozy, to jste viděli. Kozy, ale to bylo strašný, protože oni, ona slintala. Oni to slyšeli, Aďo. Já jsem to točil. No ale Aďo, počkej. My jsme dneska získali, že za nějakých těch pár dní, co jsme v okrese Děčín, tak jsme napočítali přesně 100 psů, že jo, Aďo? Ne, 104 psů. No, tak nějak 104. Ale my jsme měli počítat do stovky, Aďa počítá už ještě přes stovku. To je potůček. A my pokračujeme dál až k mlýnu, který možná ještě uvidíte. A my se vám tady ozveme až další denní vlog zítra. Co? Zítra bude to hodně nabitý, protože bude Aqua Palace. To moc asi neuvidíte, protože si to budeme užívat, že jo? Nejsme tam na celý den a na 3 hodiny, že jo, Aďo? Jo. A pak máme odpoledne pouť v Brozenech, kterou jste viděli, a uvidíte ještě autíčka, že jo, Aďo? Já chci, se těším na autíčka. Já ne, protože my málem vyrazili dech a navíc pak... Ne, minule, když jsme jeli spolu, tak jsme přece nebourali. No jo, to jsme, ale... jsme snažili to. Ale zas to jezdilo pospátku, víte, Aďo? No, ne, jsme jezdili pospátku a já říkám, Aďo, říč! Ne, vlastně ty si natáčel. Jak jsme... vlastně byli na tý Řipský. A jak jsem... Já jsem nebyl na Řipský. Jo, vlastně byl? No, tak vlastně mě se kýval, že jo, ten zub, který mi vypadl. Jo, pak jí vypadl. No, jako vytrhli mi ho, ale... A mnou už je to mlín. Mě ho málem jako to, že jsem ho měla vyrazený. Jinak každopádně, dámy a paní, tohle jsme celý prošli. Jo, není to moc, ale pro nás, já vidím, mně se dneska bude zdát o kolejích. Tak jo, my už se ozveme zase za chvilku, neboli zítra na dalším denním vlogu. Takže rozhodně koukejte a dávajte like a zatím čus.
super machine. Attention! Are you ready? Go, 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 go!